Já to musím trošičku uvést na pravou míru, proč mám tady v ruce ty papíry, které já normálně úplně prostě přečtu. A to se pak odstřihne, že jo? Jo, dobře. Tak já prostě, že jo, tady na Fortně je taková jedna, takový ten podcast u Ambonu. A to, co já vám tady budu říkat, jako tu úvodní přednášku, nebo úvodní nějaký výkop, tak to bude vlastně potom jedna taková, jakoby to pokračování u Ambonu. A aby ty lidi u toho Ambonu, až to budou poslouchat, příliš netrpěli, tak já prostě jsem si to napsal a budu to číst. Jinak normálně bych o tom mluvil, ale to bych tam dělal. Takže to budu číst. Tak se vám omlouvám, protože to je takové nezáživné. To je za prvé. No ale jako když to potom posloucháte v tom rádiu, nebo na tom jako... Jo. No a prostě, a pak to téma. Mě Petr poprosil o téma smíření, odpuštění. Jo, je to dobře. Tak já jsem to tak nějak, neměl jsem na to moc času, ale... Vlastně mě to teda mrzí, ale je to takové jako něco, co já furt melu dokola, pořád dohromady, pořád dokola teda, tak se pak, nejdřív je to takové to, co já furt říkám, a pak je to, co mě fascinuje na Richardu Rohrovi, tak hodně ho tady cituju, a pak se zase vrátím do toho svého, co furt dokola melu. Takže já to prostě nějak jako přečtu, jo. Tak když mi mávneš, tak já začnu číst, jo. Smíření a odpuštění. Jsem přesvědčen, že naše pojetí těchto témat možná souvisí s naším pojetím Boha. Ptejme se tedy nejprve na ně. Kdo je pro mě Bůh? Moje pojetí Boha v posledních letech bylo dáno texty jako Exodus 34, Exodus 3 a Jan 1. To je takový příklad textu. Jelikož jsem na toto téma mluvil již nesčetněkrát, zopakuji to jen velmi stručně. Podle Exodus 34.6, takzvaného hebrejského kréda, které ve Starém zákoně zazní celkem 10krát, ale... A pokud nebudeme ten text brát jako celek a budeme brát jenom jeho kousky, tak to zazní nesčetněkrát, tak je Bůh Hospodin plný slitování a milostivý, zhovývavý, nejvýš milosrdný a věrný. Je zřejmé, že se jedná o synonyma. Jejich společným jmenovatelem je dávání nebo velkorysost, nebo milosrdenství, nebo láska, nebo prostě investování a nečekání zpět. Něco takového je Boží podstatou, prostě bytí, které se dává, a jen něco takového může být zdrojem života. Tedy co víc, Bůh je život sám. Nejvěrněji je to vidět v hebrejském konceptu milosrdenství či slitování, který se řekne rachum nebo rachamim, který má stejný kořen jako slovo děloha, rechem, tedy místo, kde se rodí nový život. Je-li k nám někdo slitovný, je to, jako by nás pokropil živou vodou. Je-li tento svět, ve kterém žijeme, stvořen Bohem, pak právě proto, že Bůh chce svůj život sdílet, jako slunce sdílí svou energii světla a tepla. My všichni jsme se narodili do slunce a žijeme ze slunce. Já jsem se narodil 24. února 1960, 10 hodin dopoledne, a to svítilo slunce. Pokud byly nějaké mraky, tak svítilo nad těmi mraky. A pokud bych se narodil 10 hodin večer, tak by svítilo někde nad Amerikou. Nicméně by svítilo. Prostě každý z nás se narodil do svítu slunce. Jo? A Bůh, jak říká Ježíš, můj otec je jako to slunce. To slunce je realita, ze které žijeme. Když si jdeme koupit chleba, tak ten chleba, ten vznikl ze zrn, které vyrostly díky tomu slunci. Takže my žijeme vlastně
z toho svítu slunce. Jo? Z milosti slunce my žijeme. Z milosti slunce my nehyneme zimou a nešilíme tmou. Prostě, jo? No a Ježíš říká, můj otec je jako to slunce. To, co jsem teď řekl vlastně mimo papír, tak to tady mám ještě tak napsané stručněji, ale já to schválně přečtu, protože to končí takovým jako vyústěním. Nemohli jsme se narodit mimo světlo slunce a stejně jako žijeme ze slunce a v jeho světle, byť momentálně svítí třeba nad Amerikou, narodili jsme se v Bohu a v Bohu žijeme, pohybujeme se a jsme, jak řekl svatý Pavel v Aténách. A prostě neexistuje žádná síla, jako se nemůžeme před sluncem schovat, tak nemůžeme prostě se schovat před Boží láskou. No. Dalším pojmem vyjadřující tuto Boží podstatu je text Exodus 3.14, ve kterém Hospodin představuje Mojžíšovi svoje jméno. Jeho jsem, který jsem, ovšem není tím, který je sám pro sebe, nýbrž tím, jehož podstatou je bytí pro druhé. Bytí pro. Jsem ten, který jsem, Bůh Abrahamův, Izákův a Jákobův, říká ten hlas Mojžíšový kousek dál. Jsem-li já, jsem i ty, nejsem-li já, nejsi ani ty. Mysterium Božího dávajícího se bytí je ovšem neuchopitelné, nepojmenovatelné a proto se Boží jméno, založeno právě na tomto slovese být, jahle, Otcové sahaja, nevyslovuje. Boží dávající se bytí je tajemstvím. Možná zde můžeme říci spolu s Václavem Havlem, že život je radostnou spoluúčastí na zázraku bytí. Říci, že Bůh je tajemství, nebo Bůh je zázrak, tedy něco velkolepé a mimo naše kapacity, je jedno a to též. Třetím místem, které můžeme pro představu o Bohu jmenovat, je novozákonní janovský hymnus Jan 1, 1 až 18, Evangelium Janovo. Jestliže bychom zkoumali, co ono hebrejské krédo Exodus 34, 6, přes jeho překlad do řečtiny Septuagintě a díky tomu i jeho cestu do Nového zákona, nalezneme je právě ve formulaci, která o tomto slově, skrze něž bylo vše učiněno a které si mezi námi postavilo svůj stan a přebývalo mezi námi, tvrdí, že toto slovo je jednorozeným Božím synem, plným milosti a pravdy. Milost se stala tělem. Stala se slitováním, stala se slitování milosrdenství se stalo tělem. Teď samotná Boží podstata se stala tělem a stala se tak v synu viditelnou jako jediná alternativa k zákonu, doposud chápanému jako ten správný projev spravedlivého Boha. On tam říká, ten evangelista, že skrze Mojžíše přišel zákon, skrze Ježíše se stala milost a pravda. Jo? Spravedlivého Boha, ten, že se vlastně, že skrze Mojžíše se stal zákon, to znamená, je skrze něho prezentován ten spravedlivý Bůh. A na ten obraz spravedlivého Boha byl onen Hospodin bohoslužbou chrámové oběti redukován. Chceme-li poznat, jaký je Bůh, můžeme zkusit sledovat a pokusit se pochopit Ježíše z Nazareta jako posla Boha, který je čirou milostí. Být velkoryse Bohem milován bez podmínek, být bezvýhradně přijat. To je obraz Boha, který Ježíš přinesl, který sám stělesnil a díky kterému musel zemřít. Jak by bylo možno důvěřovat v nekonečnou Boží lásku, když by si před ní nikdo nikdy nebyl jistý? Jak říká na základě své pastorační zkušenosti Richard Rohr, jakýkoliv transakční výklad spásy, tedy takový, že Ježíš zemřel za naše hříchy nebo namísto nás, lidem brání v proměně v důvěřující a milující bytosti. A to je i má zkušenost, nejen zkušenost Richarda Rohra.
Lidé se proměňují tím, že jsou milováni a nikoli splácením nějaké ceny nebo dluhu. Jenom když se necháme velkoryse milovat, budeme se měnit ve velkoryse milující bytosti. A budeme se skutečně stávat Božím obrazem a jeho podobou. Musíme tedy rozlišovat mezi, a to jsou slova Richarda Rohra, mezi retributivní a restorativní spravedlností. Spravedlnost retributivní, to je ta spravedlnost odměn, že jo, retribuce, tak pohlíží na člověka jako na hříšníka, kterého Bůh odmění za jeho dobré skutky a případně potrestá za ty špatné, přičemž jeho dluh na povinnosti vlastní dokonalosti svou smrti splatil Ježíš. Proto člověk může být nakonec zachráněn. Restorativní, tedy obnovující spravedlnost, chce naopak člověku vrátit to, co mu náleží jakožto člověku ve své nevinnosti, oč svými hříchy přišel, co mu život ve své složitosti vzal. Je to čirá milost a Ježíšova smrt je garantem toho, že právě o takovou spravedlnost Bohu jde. To vysvětlení, to retributivní a restorativní, to je moje, to není Rohrovo, ale já to tomu tak rozumím. Jo? Jak říká ovšem Richard Rohr, kterou budu hojně citovat, Boží spravedlnost je vždy spravedlnosti restorativní a Bůh v uvozovkách trestá Izrael tím, že ho ještě více miluje. A to ještě na hlubší úrovni, stejně jako to dělá s každou lidskou duší. Toto biblické téma obnovující spravedlnosti, jak vidíte, bylo až příliš kulturně podvratné, než aby ho bylo schopno zaslechnout přes hlasité bubnování spravedlnosti retributivní. Jak tedy vidíme, téma odpuštění souvisí s mým pojetím Boha. I já, pokud budu mít retributivní pojetí spravedlnosti, budu zřejmě vyznávat spravedlivého Boha. Milost a slitování jsou vždy pokořením ega. Musíme přijmout Boží moudrost a lásku jako úplnou a konečnou podobu dobra. Ego to ovšem bude nejdříve vnímat jako prohru a účetnické myšlení jako nezaslouženou milost. Musíme však přestat účtovat, měřit a vážit. Láska spočívá v tom, neomezovat Boha našimi představami o lásce, ale dovolit Boží nekonečné lásce, aby úplně redefinovala lásku naši. Tak po tomto dlouhém úvodu, tak se můžeme zkusit věnovat tématu odpuštění. Jo? Říká Richard tady tuto moudrou větu, kterou podle mě každý z nás mnohokrát zažil. Kdykoliv milujeme, účastníme se určitým způsobem na samotném utrpení Božím, na nezbytném sebevyprázdnění, které musí předcházet a vytvořit místo pro jakékoliv naplnění. Láska mne nutí zapomenout na vlastní prospěch, pochopit, že můj život není o mně a že se musím pokusit přijmout realitu takovou, jaká je, milovat ji takovou, jaká je. Richard Rohr říká, že musíme nasadit své životy v boji s utrpením lidí i planety, ale paradoxně přijímáme utrpení jako podstatnou podobu účasti na tajemství vtěleného Krista a na uzdravení světa. Když už jsme zkusili všechno, čím jsme mohli utrpení zmírnit, často to, co ještě zbývalo vykonat, bylo přijmout jenom další utrpení. Nezbývá, než solidarizovat se s touto bolestí. Proto svatí, trojiční věřící vždy dojdou na hranu, ke dnu, k těm, kdo jsou vyloučeni na okraj. Ježíš k ním přicházel neustále. Na kříži vidíme toho, který věnoval celý svůj život, aby umenšoval utrpení, ale nakonec se sám obětí utrpení stává. Ale právě zde zakouší i své vzkříšení. Nehraje si na oběť, ani oběti nevytváří.
Sám Ježíš na tomto místě proměny umírá a je znovu zrozen. Slovo, které nejlépe popisuje tuto dynamiku, být odevzdán a být přijat zpět s naprostou zranitelností každé strany, je odpuštění. Dvě třetiny Ježíšova učení se týkají odpuštění. Abychom mohli odpustit, musíme přinejmenším na okamžik být schopni vnímat druhého jako celistvou osobu, jako obraz Boží, zahrnující zároveň svatost i děsivost. Jinými slovy, nemůžeme vyloučit to negativní. Víme, že nám ublížil a víme, že to udělal špatně. Musíme se naučit dobře žít s tímto paradoxem, jinak nedokážeme odpustit. Ale to přece všichni musíme znát z domova, ze života se svými partnery, partnerkami a dětmi. Velkou potíží velké části konvenčního náboženství je postoj dobře, odpustím mu, pokud se polepší, pokud si to zaslouží. Ale to není žádné odpuštění, to je jenom prach zprostý obchod. Bůh nás miluje jako směs dobrého i zlého. Posílá déšť zlým i dobrým, spravedlivým i nespravedlivým. Nejsme dokonalí lidé a přesto nás Bůh naprosto miluje. Takže musíme odmítnout trestní pojetí smíření. To nejen deformuje Boží povahu, ale také příliš izoluje vůči složité realitě. Je abstraktní a ne bezprostřední. Pominuli bychom tím veškerou otřesnou zkušenost života, pokud bychom se pokusili snížit odpuštění na pouhé právní udělení milosti, jako jsou třeba katolické odpustky a zpovědi, nebo třeba protestantské transakční teorie spásy. Je to plodem určitého typu smyšlení, které můžeme popsat třeba takto. Udělejme něco, vyhněme se celé té vztahové zranitelnosti, pokud můžeme, a nezabývejme se přece důvěrou a odevzdaností. Nejlepším testem, jak zjistit, zda žijí uprostřed nepropočítatelného tajemství božské velkorysosti, je se zamyslet, jak zacházím s odpuštěním. Nejhůř se odpouštějí drobnosti, které o druhém víme, maličkosti, neboť právě toho se naše ego rádo chytá. Hromadí se v psychice jako poškození z opakovaného namáhání. Nevědomky je hromadíme a oni nás zanášejí. Neodpuštění je jako koule na noze, která nás poutá k minulosti a bere nám energii pro přítomnost i budoucnost. Ježíš na téma odpuštění vypráví zcela absurdní příběh o služebníku, kterému pán odpustil 10 000 hřiven a on potom neodpustil 100 denárů svému spoluslužebníku. To je Matouš 18. Jo? Jestliže bychom si částky přepočetli na koruny, pak 1 denár je asi denní mzda, takže dnes asi 1 000 korun, třeba pokud má pracovní měsíc 23 dnů, tak pak ta vyplata je 23 000, tak mi to přijde reálné, jo? Takže 1 denár asi 1 000 korun, 1 hřivna je 6 000 denárů, tedy 6 milionů korun a těch 10 000 hřiven dá dohromady 60 miliard korun. Jako to nedluží ani Babiš tady toto, jo? Prostě jako, no. No. 60 miliard korun je zcela absurdní částka. Že Ježíš schválně vymýšlí absurdní podobenství, protože pokud by to podobenství nebylo absurdní, tak vlastně nemá žádnou výpovědní hodnotu, jo? Takže 60 miliard korun je zcela absurdní částka, kterou samozřejmě nějaký služebník, který se hádá se svým kamarádem o 100 000, dlužit nemůže. Já Ježíšovu absurdnímu podobenství rozumím tak, že pokud člověk zažije a zažívá ono neustále přijetí Boží, ono neustále milosrdenství, které dnes jedna moje studentka nazvala teplem, že člověk zažívá Boží teplo, pak z jeho života snáze odejdou všechny ty drobné částky, které jsou symbolizovány těmi s ty neodpuštěnými denáry. Utrpení z lidské nedokonalosti a nedokonalosti života v tomto slzavém údolí se nevyhneme.
Ale díky lásce, kterou jsme stále milováni, je můžeme do svých životů integrovat. A to mi přijde, že vlastně jakoby podstata toho odpuštění. Že přijmeme život i s jeho negativní stránkou. Tak tím jsem skončil. No. No a teďka vlastně nevím co, asi se musím na něco zeptat. Čeho jste se báli zeptat? No, vlastně to je večerná téma, jak to bylo, že vlastně a báli jste se zeptat. Ano, co jste chtěli vědět o Biblii a báli jste se zeptat. Nebo odpuštění. Ano. Směl s tím, že to tam možná trošku bude probleskovat vaše úvodní slovo. A jedna z kterých, Lukášova evangelium 9, 1 až 6, ono Ježíš svolán svý 12 a dal jim sílu a moc vyhánět démony a léčit nemoci, zvěstovat Boží království. I když vás nepřijmou, setřeste prach, tam bych to potřeh ten prach, ale nechci jak se uvíznout na jednotlivostech úplně, ale a ze svých nohou, jo, a pak samozřejmě to je mnohem širší text a vlastně svým způsobem obdobně, nebo kontinuálně pomalu, pak Lukáš 10, 1 až 17, kde vlastně v tom, aspoň nám tak účinkuje, v tom 17. verši to máš takový to entuziastický vyznění, taková ta bilance jako pane, jo, taková ta rekapitulace, jak uspěli prostě v tomhle tom vyhánění démonu, a myslím, že takhle to tam nějak zaznívá. A teď se vlastně, teď možná ta otázka k tomu se váže, působí to v těchto misijních pasážích, jak by učeníci posléze apoštole už měli onu moc, tu výbavu, ten anunk pomalu, jaksi, jaký království zvěstují, to, co přichází, až po letnicích, aspoň to tak jako, budí ten dojem, jako když potom se to konfrontuje, když to opět Lukáš, který teda píše, nebo se mu to připisuje, teda v čase seslání ducha, to znamená třeba případ uzdravení chromého v chrámě, že ve skutcích, čtvrtý kapitole, a na mnoze se, tak to už napsaný teda, na mnoze se totiž ukazuje v jiných momentech písma, že učeníci ohledně, co obnáší Boží království, silně plavou, tápou. Jo? A teď ještě tam vrátím se k tomu pojmu prach, jsem se vytáhl po mnoha letech, zase se vrátil k tomu. Je tady Claude Tresmontan, Bible, antická tradice. A tam zrovna tady ty jedné pasáže k tomu prachu, jo. Protože mě tam docela zaujalo, ten prach tam nemusí být úplně tak zbytečně, protože to tam má takový pozoruhodný formulace s tím prachem. A tady mi říká teda, prach je pro Židy předmětem hrůzy, odporu a ošklivosti. Lze říci, že byl svátostí smutku při velkých pohromách, si Židé pokrývali hlavu prachem na znamení záhuby. A teď citace, teda, kde je to doložené v písmu. Takže vlastně takhle se ptám, jak dalce, já bych řekl, tyhle ty události v té 9. a 10. kapitole svým způsobem jako předvíhají, nebo už tam byla ta míra toho, jak byli vybaveni na to, jak už jsem vlastně tam užil ten výraz, vybavení na tu službu, která jim byla svěřena Ježíšem. A nebo jestli Lukáš vlastně tím textem možná sleduje co si úplně jinou výpověď.
jakou ty 20 těch jednotlivostech, co vypovídá ty instrukce na cestu v uvozovkách od Ježíše, typu nebechte si měšec, ani mošnu, ani obuv, a je toho tam mnoho jiného, že? Takže to je celkem možná podružný, ale tam je možná nějaká dostačnější zpráva pro to, možná pro to společenství, kterému toto evangelium píše Lukáš, anebo to má možná úplně jiný než ty vyznění, nebo význam tato, tyhle části. Tak, a už to. Tak já úplně nevím, jestli budu umět odpovědět. Jedna určitě, já jsem takový jako polovzdělaný člověk, jo. Já jsem spíš takový pastýř než nějaký vědec, takže kdyby tady byl nějaký vědec, tak by asi uměl odpovědět na to líp, ale jak bych odpověděl já, že bych rozlišil v té otázce dvě roviny. Jedna rovina je ta, jako co znamená ten práh, proč si jako neměli brát mošnu, já nevím, takové ty věci. Já si myslím, že to určitě bude vlastně nějak jako kulturně podmíněné prvky, které jsou jo, dány zvyklosti té doby. Já vlastně nevím, jako, co to všechno tam znamenalo. To je, jak jste říkal, to je prostě určitě nějak vysvětlitelné a není to podle mě podstatné, ale ta jiná rovina v té otázce, tu, kterou vidím tu podstatnou, je, že kdybych tady měl tabuli, tak bych vám namaloval takové důležité schéma, ale já zkusím vám to schéma přehrát, jo? Tak tady ten stolek, já ho pak tady vrátím přesně. Já budu, vlastně nebudu vidět v té kamaře potom, že jo? To nevadí. Ten stolek je rok 30, jo? Tady ta kytara, ta je rok 0. Jo? A teďka ta židle, ta je rok... Můžu tady? Je nám je vidět. Ta, je, jo. Ta židle, ta je rok 80. Jo? Tady ještě to máme tady tak, aby to bylo... Takže kytara je rok 0, tady toto je rok 30, toto je rok 80. Jo? Normální křesťan si myslí, že Ježíš se narodil v roce 0, ale to není pravda. Ježíš se narodil kousek před rokem 0. Někde tady se narodil, protože on se narodil za doby, ještě Herodes umřel v roce 4 před Kristem a Ježíš se musel narodit, nebo pardon, 2 před Kristem a Ježíš se musel narodit ještě za života jeho, tak se říká, že se narodil 4 až 2 před Kristem, ale takže tady někde Ježíš začal existovat a tady vlastně v roce 30 umřel a byl zkříšen z mrtvých, jak my křesťané věříme. Jo? Tak a teďka první evangelium, které bylo napsané, tak bylo napsáno až tady, až v roce 70, to byl Marek, a pak ještě kus dál, v 80. letech, to byl Lukáš a Matouš, a pak jak tady sedí paní, tady sedí, kde byl napsán Jan, ten byl napsán až v roce 100. Jo? Vidíte, že to je vlastně hrozně, ještě správně bych to měl dát, až tam někde k Hance, aby bylo vidět, jak dlouho to trvalo, než prostě se napsalo první evangelium. A teďka normální čtenář evangelia se domnívá, že třeba takové Lukášovo evangelium, když se bavíme o Lukášovi, takže to napsal lékař Lukáš. A teďka už vlastně ten člověk nepřemýšlí, jak vlastně ten Lukáš, jak on byl vlastně nějak, jak on, když to nebyl apoštol, jak to vlastně jako věděl všechno, tak ona mu to řekla asi pana Maria všechno, že jo, protože tam píše o paně Marii, že vlastně nějak ten Lukáš patřil tady jakoby do toho hloučku kolem Ježíše. Jo. Ve skutečnosti to je tak, že ten Lukáš, ten je vlastně od toho příběhu asi 50 let daleko. Jo. Navíc ještě nežije v té zemi, na tom místě, kde se to stalo, ale žije někde, my nevíme kde, ale zřejmě někde. U Lukáše se dost dobře neví, kde to vzniklo, to evangelium. Někde prostě v Sýrii třeba, jo, ale nevíme to město.
A teďka, takže realita je taková, že vlastně ten Lukáš Ježíše neznal, neznal tu kulturu vůbec, neznal ten zeměpis, místopis prostě, ale vlastně se snaží tady někde hodně daleko po tom Ježíšově příběhu vlastně napsat ten svůj spis, jo, napsat po té, co už mnozí jiní ho napsali, tak. Když bychom byli jako ti klasičtí čtenáři Evangelia, tak prostě tady vlastně Ježíš někde žil, teďka tady je ten Lukáš, který to všechno viděl a napsal vlastně takový jako Ježíšův životopis, takové svědectví o tom, co mu bylo řečeno. A když si odmyslíme ty první dvě kapitoly v Lukášově Evangeliu o Ježíšově narození, tak vlastně to gro, to má Lukášovo Evangelium má 24 kapitol, tak vlastně těch 22 kapitol vlastně popisuje v podstatě jeden rok Ježíšova života. Jo? A my máme vlastně takovou tendenci, když pokud vlastně jako to normálně čteme a nikdy jsme se tím nezabývali, že si myslíme, že čteme vlastně takový v podstatě jakoby Ježíšův životopis. Takže když tam Ježíš v tom evangeliu vysílá nějakých 72 učedníků, tak nás až tak nenapadne, kde se ti učedníci vzali a jestli teda měl nějakou školu, protože vychovat 72 lidí, to je docela velké množství, že jo? Ale bereme to jako součást toho Ježíšova životopisu, jo? Když to my biblisté, my jsme takové potvory, my vlastně jako do toho šťouráme a vlastně jsme se došťourali k takovému úplně jinému pohledu na věci, jo? My říkáme, že ten Lukáš, že to nebyl žádný lékař, on byl jenom vzdělanec, že to nebyl žádný průvodce apoštola Pavla, protože se to jeho učení vůbec s Pavlem neshoduje. Ale že to byl prostě helenistický vzdělanec, který chtěl ten Ježíšův příběh jakoby zprostředkovat širokému publiku, dokonalo řečtinou, rozšířit to evangelium po celém Středomoří, protože ta zbylá evangelia ta vždycky reagovala na nějakou konkrétní situaci v nějakém konkrétním místě. To jsou jakoby lokální spisy, na rozdíl od toho Lukášova, který je takový univerzalistický dosah toho evangelium. Tak. No a teďka, tak tady máme vlastně jako toho Lukáše, který žije prostě mnoho set kilometrů daleko od těch míst, kde se to stalo a který žije zhruba 50 let později, než se to stalo, a který pravděpodobně žádného z těch očitých svědků vlastně neznal. Jo? To, co on znal, tak byly jenom nějaké jako dokumenty, nějaké texty, prostě, které protože ty očití svědkové té věci už byly dávno mrtví, prostě, jo? V roce 80 nebo ještě později možná. Jo? Tak. Teďka uděláme takovou hodně důležitou věc. Jo. Lukáš samozřejmě je součástí nějakého křesťanského hnutí, které se zrodilo tím Ježíšovým vzkříšením. Lukáš prostě není nějaký profesor, který prostě na nějaké vysoké škole něco zkoumá. Jo. On je součástí vlastně nějakého proudu, ve kterém on žije, on je samozřejmě křesťan, že jo, a tak dále, no. Tak, a teďka, to, co je vlastně důležité jako pochopit je, že vlastně já jsem teda ten Lukáš, já mám kolem sebe nějakou komunitu lidí, jako s kterou žijí, hoří mi srdce a já vlastně chci prostě to Ježíšovo poselství fakt jako rozšířit, že jo. A co teda vlastně ale já chci rozšířit? Já žiju v super komunitě, krásné komunitě, která, já to ještě teďka neřeknu, prostě já bych to neskazil, to, co vám chci říct. Když bych vám řekl, třeba vy jste už takový jako poučení asi, že? Ale když byste nebyli poučeni, tak už ten fakt, jakože bych řekl, že ten evangelista Lukáš je tady někde v roce 80, tak by vás to teda udivilo, ale jelikož to evangelium znáte jako takový Ježíšův životopis,
tak byste si asi řekli, no dobře, tak ten Herián to říká, no to se asi tomu Lukášovi jako psal ten životopis docela blbě, když už píše jako 50 let po smrti, že jo? Tak jak to mohl napsat, že jo, ten životopis. No? No a vlastně to, oč jde, je, že tady se někde narodil Ježíš z Nazareta, tady 30 roku žil a tady prostě umřel a byl zkříšen z mrtvých, jak někteří tvrdí, jo? Tak tady odsud podsud je Ježíš. Jo? Otázka je, jako co se s ním potom stalo. Ten Ježíš z Nazareta, podle svědectví některých, tak se ukázal, ten zabitý se ukázal jako živý a ta komunita jako určitou dobu jí trvalo, než toho Ježíše, toho zkříšeného, než ho vlastně nějak vůbec jakoby pojmenovala, nějak pochopila. Postupně tady tomuto zkříšené, té zkříšené bytosti, tak ta komunita začíná říkat, že to je Mesiáš, že to je Kristus, což je řecké slovo pro aramejské Mesiáš, a dokonce, že je to Syn Boží. Jo? Ale vlastně jako dospět vlastně do nějakého takového vyznání a co to vlastně znamená, co se tím myslí, tak to chtělo vlastně určitou reflexi, to chtělo určitý čas, protože samozřejmě žádný nějaký hlas prostě z nebe neříkal prostě jako těm prvním křesťanům, toto je Mesiáš a Syn Boží. No to oni museli vlastně k tomu se dopracovat, tady k tomuto názvosloví nebo k tomu pojetí vlastně nové identity Ježíše z Nazareta. Takže vlastně, když se ptám, kde ten Ježíš z Nazareta vlastně zmizel, ta jedno ze země zmizel, tak kde zmizel? No on nezmizel, on vlastně vyplnil tady tento prostor jako Kristus. Jako ten, který je nyní jakoby neviditelně, ale hmatatelně nebo prostě přítomný vlastně v životě té rodící se křesťanské komunity. Takže nejde o nějakého Ježíše z Nazareta, který byl tady, a nějaký jeho životopis. Ale jde vlastně o to, o celý tady tento prostor, od toho jeho narození až po ten rok 80, který je plný Ježíše Krista. Jo? A tady ten evangelista, který do toho patří, tak toho nezajímá Ježíšův životopis. Toho zajímá to, co znamená pro nás ten Ježíš Kristus, který je všude tady a kterému se už neříká Kristus, ale říká se mu Kyrios, to je pán, tak jako se v Septuagintě, to znamená v Biblii těch křesťanů, který oni četli starý zákon řecky, tomu se říká Septuaginta, tak to Kyrios, tak se říkalo tam, kde je v českém textu Hospodin nebo Jahve, tak tam je všude Kyrios. Tak se vlastně, Kyrios je vlastně jako, to slovo Kyrios prostě začí ho používat prostě pro Ježíše, když vidíme, že evangelista používá pán a pán poslal dalších jiných 72 učedníků, tak to neposílá historický Ježíš, ale posílá to Kyrios, který prostě je ten, který je přítomný ve své církvi tady a teď. Ne někdy před 50 lety. Jo? Takže evangelium není historický, není to životopis Ježíšův. Je to vlastně jako spis o Ježíši Kristu. Je to vlastně jako svědectví té komunity, která pochopila, interpretovala, prožívala přítomnost vzkříšeného Ježíše, který se stal Ježíšem Kristem, Mesiášem, Pánem, Bohem. A vlastně ten Lukášův Ježíš je vlastně ten, který je vtělené Boží milosrdenství. A vlastně tady toto, tento tu message, vlastně toto poselství, tak to vlastně chtějí jakoby hlásat do okolního světa. S tím se chtějí podělit. Čo? Tak toto je prostě podle mě jako
pro pochopení toho, co jsou evangelia, úplně jako úplně fundamentální. To je úplně základ, jo? No a teďka vlastně my třeba potřebujeme, aby Ježíš poslal těch 72 učedníků. No tak, aby se vlastně nějak jako tam jako uchopila ta mise v tom evangeliu, protože vlastně, tak jak to uděláme? Tak my vlastně jako ten evangelista jakby nemá jinou možnost, než vlastně toho historického Ježíše, kterého ještě teda vidíme, jo, z masa a kosti, tak tomu historickému Ježíšovi v tom spise nebudeme říkat Ježíš, ale budeme mu říkat Pán. Tím vlastně dáváme najevo, že nemluvíme o historickém Ježíšovi, ale že mluvíme tady o tomto Pánovi. No a tady tento Pán, prostě ten historik, ten, jestliže vlastně vznikla nějaká škola vlastně, že jo, nějak jako se to evangelium potřebovalo šířit, jestli vznikají nějací učedníci, kteří cítí povolání od Pána, prostě jít to evangelium hlásat, no tak ten evangelista prostě to nechá, to zařadí vlastně do toho historického příběhu, protože on to nemá jak to jinak jako vlastně sdělit prostě, no. Tak to je vlastně jako moje vysvětlení jako vaší otázky. Jak to vlastně bylo. Tak já si, možná to tak nebylo, ale já si prostě jako biblista myslím, že to bylo prostě tak. Protože stejně tak, já vám to ukážu třeba v jiném případě, tady tento je takový možná trošičku nezřetelný nebo vlastně těžko přehledný. Já vám to ukážu na úplně jiném příkladě, který je velice ilustrativní. Jo. Když se podíváme do Markova evangelia. Tak Markovo evangelium bylo napsáno ještě kousek tady, bylo napsáno v 70. kolem roku 70. Zase možná se budete ptát, jak to víme. Že jo, my to víme podle toho, že nám to řeknou o sobě ta evangelia samotná. Ona nám to prozradí. Jo? Úplně evidentní je to třeba jsem řekl, že to jsou takové jako celkem jemné věci, ale věci bíjící do očí třeba, ty jsou tak jakoby vypovídající, tak třeba taková jedna bíjící do očí. Proč si můžeme dovolit říct, že Janovo evangelium bylo napsáno až v roce 100, 70 let po Ježíšově smrti? No protože vždycky vysvětluji studentům takto, jo? A jestli jsem už to tady říkal, tak se omlouvám, ale jako představte si, že byste měli prostě nádhernou křesťanskou rodinu. Jo? Prostě by se vám narodili děti, teď byste chodili spolu do kostela a teďka byste děti dali do náboženství a teď ty děti by třeba kluci ministrovali, holky by zpívali, pak by byli ve skautu, že jo? Prostě a všechno by to bylo takové krásné, jo? A teďka jednoho krásného dne přijde vaše dcera a řekne, vaše třeba 19-letá dcera, a řekne, tak vám, rodino, oznamuju, že jsem se stala muslimkou a že se stěhuju se svým Abduláhem do Saudské Arábie a budu jednou z jeho tří manželek. No tak to by vás asi trefil šlák, že jo? Prostě vy jste vůbec nechápali prostě, jak je to možné, jo? Že vaše Anička prostě najednou prostě se stala muslimkou, ta hodná holka, která byla tak zbožná vždycky prostě, která teďka tvrdí, že to křesťanství je vlastně špatně, že to vlastně jako zradilo jako tu věc, takže vlastně ten Mohamed má pravdu, takže vlastně jako teďka vlastně já budu muslimkou, jo? Tak něco úplně stejného se stalo v židovských komunitách. Když do těch komunit dorazila zpráva, třeba někde v Sýrii, že ten nějaký prostě pobuda z Nazareta, kého římaného prostě popravili, nějaký ten Ježíš. Takže to je údajně vlastně jako ten Mesiáš. No to je prostě... A teďka přijdou ti mladí, kteří vlastně jsou na ty novoty, že jo, tak řeknou prostě těm rodičům, my jsme se stali křesťany. No to je vlastně úplně hrozné pro ty rodiče židovské, protože to je vlastně, jako tím se vlastně ty
jejich děti vlastně jako zatratili. Jo. No a takže vlastně vzniká rozdělení v těch rodinách. Ježíš říká v tom evangeliu Matoušově, které říká, přišel jsem přinést na zem nikoli pokoj, ale meč rozdělení. Jo? Rozdělit syna od dcery a dceru od matky a syna od otce. Tak je to tam napsané. Jo? No, a to je prostě proto, že vlastně to Ježíšovo poselství opravdu rozdělilo ty křesťan, ty židovské komunity. No a v roce 90 to došlo tak daleko, že v roce 90 na koncilu v Javné, tak se prostě, už byl chrám zbořen, tak se pod Gamalielem druhým vrchním rabinem dohodlo, že vlastně všichni ti, kteří vyznávají Ježíše jako Božího syna a Mesiáše, že jsou to prokletí, heretici mají zakázáno vstoupit do synagogy. Takže, když čteme v Janově evangeliu o uzdravení slepého, tak to vyšetřují, přijdou za rodičema, ptali se opravdu, ten synek se narodil slepý a oni říkají, rodiče říkají, zeptejte se o jeho, však je dospělý, ať mluví sám za sebe. To řekli jeho rodiče, protože se báli židů, nebo židé se již usnesli, aby ten, kdo Ježíše vyzná jako Mesiáše, byl vyloučen ze synagogy. A to se stalo v roce 90. Pak musíme mít prostě nějaký čas na to, než se vlastně sformuje ta komunita, než vznikne její evangelium. Jo? No ale já jsem vlastně, tak to jsem jenom chtěl ukázat, podle čeho třeba poznáme, jako kdy ta evangelia byla napsaná. Jo? No a chtěl jsem říct, takže a kde? Že jo? Teďka jsme třeba v neděli, pokud jste někdo katolík, tak jsme četli evangelium o tom, jak Ježíš, jak se mu nelíbí rozvod a jak říká, že když muž propustí svou ženu, dopouští se vůči ní cizoložství a když žena propustí svého muže, dopouští se vůči němu cizoložství. Ježíš nic takového nikdy nemohl říct. Proč? Protože Ježíš byl žid a v židovské společnosti žena se rozvést nemohla. Ale mohla se podle římského práva v Římě. Takže to evangelium je napsáno v Římě. Má plno latinismu, že jo, teď víme jako zhruba v kterém roku, v jaké době. No a tak to evangelium bylo napsáno po pronásledování za císaře Neroda a před pronásledováním, které vlastně potom mělo přijít za císaře Domiciana. Vlastně ti křesťané jsou v situaci, kdy všichni apoštolové jsou už zabití, Ježíš měl přijít po druhé, nepřichází. Žádné evangelium neexistuje. No prostě úplně hrozná situace, že jo? No tak, co udělá prostě nějaký Marek? Tak prostě pozbírá všechno, co o Ježíšovi jako se jde sehnat a vytvoří to svoje evangelium. A Ježíše představí těm svým čtenářům tak, aby viděli, že Ježíš je trpící mesiáš, který nakonec tou jeho smrtí se teprve ukáže ta jeho identita a ukáže se, že on je vlastně ten vítěz. Ale musí projít tím hrozným utrpením. To je prostě Markův Ježíš, protože takto zobrazený Ježíš má vlastně jako smysl pro podporu vlastně té komunity židovské, křesťanské v Římě. Prostě, jo? No. No a takže vlastně v Markově evangeliu se říká, Markovo evangelium, vlastně ten autor, ten Marek, tak on prostě pozbíral vlastně materiál, který prostě se dal sehnat a uspořádal ho do takové jako struktury, že Ježíše nechal chodit po Galileji a hlásat to Boží království a vlastně vysvětlit, co vlastně Ježíš chce. A když už to všechno udělal, tak pak se šel do Jeruzaléma a tam prostě ho zabili, jo. Schéma Ježíšova působení na této zemi, které vlastně jako je umělé, protože podle Evangelia Janova Ježíš žil 3 roky, podle toho působil 3 roky, podle Markova jenom 1 rok. Jo? A na konci toho působení tak zavede evangelista, zavede ten Ježíš, zavede učedníky do Cezareje Filipovi, to je na severu,
tam vlastně, jak jsou, jak je pod úplatí hory Hermon, a prostě řekne, tak co o mě vlastně lidi pochopili, kdo jsem. A teďka prostě oni řeknou, řekli mu za Jana Křtitele, jiní za Eliáše a někteří za jednoho z proroků. A zeptal se jich, a za koho mě pokládáte vy? A Petr mu odpověděl. A teďka jako Petr mu odpoví, jako co si myslíte, že Petr ten historicky, ten tady v tom příběhu, si o Ježíšovi myslí? Že Ježíš je politický osvoboditel. To, že vlastně Ježíš může být něco jiného, to dokud není zkříšen z mrtvých, tak to nikdo prostě nemůže si myslet, jo? To je prostě nesmysl, aby byl někdo zkříšen z mrtvých. Takže Ježíš řekne, ty jsi Mesiáš. To znamená, jako ty jsi náš prezident, ty jsi náš Babiš. Ty vyženeš Římany z Jeruzaléma, ty uděláš, že nám bude všem dobře a já s bráchou budeme sedět prostě jako po levici a po pravici. To je bomba, jo? Takže to si myslel Petr, jo? Takže říká Ježíšovi, ty jsi Mesiáš. A přikázal jim, aby nikomu o něm neříkali. A začal je učit, že syn člověka musí mnoho trpět, být završen od starších velekněží a zákonníků, být zabit a po třech dnech vstát. A mluvil o tom otevřeně. Petr si ho vzal stranou, protože se mu zbořil svět, jo, a začal ho kárat. On se však podíval na učedníky a pokáral Petra. Jdi mi z cesty, satane. Tvé smyšlení není z Boha, ale z člověka. To říká evangelista Marek. Přelistujeme do evangelisty Matouše, který, když píše on svoje evangelium, tak to Markovomu slouží jako předloha, ale má ještě jiné materiály, které do toho doplní, a to Markovo evangelium se trošičku upraví podle potřeb, které on potřebuje. Jo? Jaké jsou potřeby Matoušovi? Vám ukážu. Když Ježíš je vzkříšen, zjistí se, že je prázdný hrob. Když se ženy vzdálili, někteří ze stráže přišli do města a oznámili velekněžím, co se všechno stalo. Ti se sešli se staršími, poradili se a dali vojákům značné peníze s pokynem. Řekněte, že jeho učedníci přišli v noci a ukradli ho, když jste spali. A doslechneli se to vladař, my to urovnáme a postaráme se, abyste neměli těžkosti. Vojáci vzali peníze a udělali to tak, jak se jim řeklo. To je důležitá věta. A ten výklad je rozšířen mezi Židy až podnes. To říká apoštol Matouš, který ovšem stojí tady. Takže vlastně od té doby je to všechno jedna velká lež. Oni ho tehdy zahrabali a řekli prostě, že prostě je zkříšený. A teďka naše děti prostě jako té pohádce věří. Prostě rozbí to rodiny. Ta lež prostě, jo, ta křesťanská lež. Takže vlastně ten apoštol Matouš, co udělá? Napíše evangelium tady pro tyto lidi, kteří prostě jsou považováni za lháře, a řekne, jak to bylo. A ukazuje, že ten Ježíš, ve kterého věří, kterého oni nikdy neviděli, že to je skutečně ten Mesiáš zaslíbený ve starém zákoně. To je vlastně to Matoušovo evangelium. No a teďka vlastně, když se podíváme na paralelní text k tomu Markovi, tak se Ježíš ptá, za koho mě lidé pokládají, a oni řekli, jedni za Jana Křtitele, druzí za Eliáše, jiní za Jeremiáše nebo za jednoho z proroků. Řekne jim, a za koho mě pokládáte vy? Šimon Petr odpověděl, ty jsi Mesiáš, syn Boha živého. To mohl říct ale prostě až tady, až po jeho vzkříšení. To nemohl říct tady prostě před jeho vzkříšením. Jo? Ty jsi Mesiáš, syn Boha živého. Ježíš mu odpověděl, blaze tobě, Šimone Jonášův, protože ti to nezjevilo tělo a krev, ale můj otec v nebesích. A já ti pravím, že ty jsi Petr a na této skále zbuduji svou církev a brany pekel ji nepřemohou. Dám ti klíče království nebeského a co odmítneš na zemi, bude odmítnuto v nebi a co přijmeš na zemi, bude přijato v nebi. A tehdy nařídil učedníkům, aby nikomu neříkali, že je Mesiáš. Ale to je úplně jiný Mesiáš než ten Markův. Jo? No a teďka, proč to všechno říkám? Vlastně ten evangelista Matouš, který vlastně stojí tady, to je vlastně stejně staré evangelium jako to Lukášovo,
jakým způsobem on jako může zakomponovat dobrý večer, jakým způsobem on může vlastně dát vědět, že prostě Ježíš je Mesiáš a Syn Boží. No tak, že vlastně ten Petr, který to reálně mohl říct až po Ježíšově vzkříšení, tak mu to vlastně jako nechá říct jako v tom Ježíšově příběhu. Tady ještě Ježíše máme ho živého, jo, tady s ním ještě se můžeme bavit, tak tady to tomu Petrovi můžeme nechat říct. Ale to už prostě není Ježíšův životopis, to je evangelium. To je vlastně, to je tady toto všechno, jo. Tak vlastně jsou ta evangelia psaná, jo. Tak to jsem vám chtěl teda, byste se možná chtěli zeptat úplně na něco jiného, ale je to vlastně jako vyprovo. Ano. Jaké jsou naše možnosti jako čtenářů evangelia či rekonstrukci života historického Ježíše? A jestli je to vlastně vůbec důležité? Jestli je to co? Jestli je to vlastně vůbec důležité? Je to, jako podle mě to, jako, všechny, jako každé poznání je vlastně jako, já si myslím, že to svým způsobem, jakoby, jo, pro člověka, který přemýšlí, tak to třeba jako důležité je, nebo k něčemu to je, jo, to třeba vysvětlím. Vlastně existuje v biblistice, existují takové jako tři velká období, jo, které, říká se tomu quest, jo, to je vlastně takové anglické slovo, které vlastně nějak chce vyjádřit jako ten, to období toho bádání, toho hledání. Tak the first quest, to je jako ten první, tak to je vlastně, já nevím, jestli jste měli možnost někdy číst Talmud, tak Talmud to je, ten vypadá tak, že vezme ten, Talmud je vlastně takovým kolektivním dílem těch prostě největších židovských rabinů, je to vlastně, ten Talmud je ze 6. století, ale vlastně ten materiál v tom Talmudu je starší, už z 4. století, kdy byla napsaná Mišna a pak ještě takový komentář té Mišně, která se jmenuje Gemara a dohromady je to Talmud. Jo? A teďka vlastně ten Talmud vypadá tak, že vždycky vlastně tomu se říká třeba výklad knihy Genesis, tomu se říká Midrash Rabba, velký Midrash na knihu Genesis. A teďka vlastně se vezme prostě jako ten první verš, Berešit bara Elohim, Edašamayim, Bet Arec, na počátku Bůh stvořil nebe i zemi. A teďka vlastně se vezme to slovo, vezme se ten první verš, vezme to slovo Berešit, to je na počátku, tak co si o tom slově myslí tady ten rabin, co si myslí ten rabin, co si myslí ten rabin, jo. A tak vlastně postupně se berou ta jednotlivá slova nebo případně jednotlivé verše. A teďka se vlastně jako ty verše komentují jinými verši. Jo, že třeba rabi, třeba Eleazar si o tom myslí to a to, protože tam a tam je napsané to a to. A to, co je na tom jakoby důležité říct, je, že se vlastně nakládá s tím textem jako s posvátným textem, který prostě se tady objevil, a který jakoby neměl vůbec žádný historický nebo literární kontext. Ten text nemá žádný historický kontext a ty jednotlivé verše, ty jsou vytržené z toho literárního kontextu a vlastně vůbec se ten kontext prostě jako neuvažuje. Jo? Tak to je jako způsob jakoby nakládání s tím posvátným textem ve starověku a úplně stejně, pokud jste četli třeba svatého Augustina třeba, Ambrože, tady ty církevní otce, tak oni se chovají k Biblii úplně stejně. Že vlastně oni vytrhnou prostě nějaký verš prostě z jeho kontextu, o tom verši prostě řeknou, co si o něm myslí a
doplní to třeba nějakým úplně jiným veršem, vytrženým z kontextu. Prostě. A tímto způsobem, podobně jako ti rabíni, tak komentují třeba nový zákon. Jo? Nebo prezentují to křesťanské učení prostě tímto způsobem, za pomoci jako z kontextu vytržených textů. Vlastně vůbec neřeší to, jak jsem vám ukázal, ty rozpory. Třeba vidíme evidentní rozpor třeba mezi Evangeliem podle Marka a Matouše tady v tom, co jsem vám ukázal, ale takových rozporů jsou v Biblii v Novém zákoně teda jako desítky, nebo třeba, nevím, jestli stovky, ale prostě spoustu, jo. Ale i když na ty rozpory ti nepřátelé křesťanství upozorňují, tak svatý Augustin napsal takovou knihu De consensu quatuorum evangelistarum, on žil Augustin na přelomu 4. a 5. století, ale vlastně nějak, jako to o souhlasu těch čtyř evangelistů, ale vlastně nějak jako se to neřeší jakoby kriticky, jo. Na ty námitky se vlastně nějak jako na to moc nereagují ti křesťanští autoři. No a pak ale přichází takzvaný second quest. To je vlastně, přichází s novověkem, kdy v renesanci začíná vlastně být takový zájem o ty staré texty, nejenom o ty biblické, a vlastně tím pádem i ty biblické texty jsou taky starověké, tak se vlastně začínají objevovat lidé, kteří se na ty texty dívají jako na každý jiný text, a vlastně začíná se rodit taková ta moderní biblistika. To, co je vlastně důležité, je, že zajímá nás ten text, který prostě máme třeba knihy proroka Izajáše. Je to opravdu ten opis, co máme, jo? Protože nemáme Izajáše jako ten originál, to nemá nikdo, že Izajáš je v 6. století před Kristem, jo? Tak prostě to, co máme, je to vlastně vůbec jakoby text, jako opis kopie, na kterou se můžeme spolehnout. Neexistuje ještě třeba nějaké starší ty kopie, jo? Potom třeba ten text, on přece vznikl v nějakém kontextu historickém. Známe ten kontext. Potom ten text má vlastně nějakou literární podobu. Vlastně je přece napsán podle nějakých třeba literárních pravidel. Jsou tam třeba nějaké retorické figury. Má to vlastně nějakou prostě vymakanou strukturu. Že jo, vlastně najednou se začí dívat na ty texty úplně jinak. A postupně vlastně vyrostla taková věda, které říkáme biblistika, že zkoumáme, my zkoumáme to, když ten text vznikl v nějakém historickém kontextu, tak vlastně jako co ten autor toho textu chtěl říci svým tehdejším čtenářům, co je vlastně jako v tom textu jakoby to dobově podmíněné a co je vlastně v tom textu to nadčasové a co si vlastně jako můžeme vzít pro dnešní dobu. Jo? Tak to dělá vlastně biblistika. No a teďka přichází, a teď moje odpověď na otázku, přichází takzvaný the third quest. To je otázka tak třeba posledních třeba 30 let 20. století a na začátku i teďka třeba, že jo, je o tom napsaná spousta knih. A to je to vlastně to hledání historického Ježíše. Protože když jsem vám řekl, když jsem vám tady udělal tady tu scénku, tak správně vlastně v hlavě prostě se vám vznikla vlastně otázka, jako jestli teda máme přístup k tomu historickému Ježíši. Že jo, v tom second quest, tak tam se vlastně řešilo, jestli vůbec Ježíš žil, jestli to vůbec historická postava, tak prostě víme, že o něm psal Plinius mladší a Suetonius, jo, že vlastně jako je historicky dokázáno jako z mimo křesťanských pramenů, že Ježíš žil prostě. Jo. No ale teďka vlastně ten third quest je vlastně, když teda jako je to tak, tak jako co o tom historickém Ježíši opravdu můžeme vědět. Protože my máme vlastně jako přístup k němu jenom skrz ty texty, které vlastně nejsou životopisem. Že jo? Tak můžeme z těch textů jakoby vypreparovat toho historického Ježíše, jo? Můžeme nebo ne? A
Pak máme ještě nějaká jako svědectví mimo křesťanská, třeba, já nevím, Josef Flavio a takový lidi. No a tak to je velká otázka, jo, tak vlastně bych řekl, že to, oč se vlastně ti biblisti, ti kolegové snaží, ale mi přijde, že to už je jako otázka celkem dneska jakoby vyřešena, že už vlastně to, už se všechno možné o tom napsalo. Možná bych to mohl ilustrovat, oč tam jde, třeba, že bych se třeba zeptal. Možná vás to pohorší, ale možná jste totiž nikdy nad tím takto nepřemýšleli. Třeba když bych se vás zeptal, myslíte, že Ježíš věděl ten historicky? Myslíte, že Ježíš věděl, že je Boží syn? Že ho odpovědě, teď mu to přece řekla ten hlas z toho nebe, jo? Jo, teď to přece o sobě říká v Janově evangeliu, jo, nebo nic takového. Tak to je prostě odpověď legitimní, že to říká, ale vlastně Janovo evangelium není historický spis, není životopis Ježíšův. Jo. Ten Ježíš historicky věděl, že je Boží syn. A pokud to věděl, tak co to vlastně vypovídalo, ta formulace Boží syn? Protože nauka o nejsvětější trojici, tak ta je formulována až ve 4. století. Jo? Těmi kapadockými otcovi, Bazil a dva Řehořové. Nebo třeba věděl Ježíš, že zemře? Nebo věděl, jakou smrtí zemře? Jo? Jako věděl Ježíš, co se stane? Tak já třeba nevím, jakou smrtí zemřu, že jo? No a jako, možná, že byl Ježíš na tom stejně jako já, jo? A třeba někdo by řekl, ale teď přece řekl, vezmi svůj kříž a následuj mě. No ale to řekl až ten evangelista Marek, že to Ježíš řekl, jo? A co teda Ježíš vlastně řekl? No tak vlastně existují v biblistice takzvaná ipsissima verba Jezu, to je jako terminus technicus. To znamená slova, která Ježíš opravdu řekl. Tak ta slova, která opravdu řekl, tak se biblisti zhodují na tom, že jsou to všechna aramejská slova. Jo, že jsou vlastně to tak jakoby pro ty křesťany drahá slova, že vlastně jako nepřekládali do řečtiny. Že se jako tradovala, ano, toto Ježíš tak řekl. Tak třeba Abba určitě Ježíš řekl. Nebo Eloi, Eloi, lema sabachthani určitě řekl. Tak něco takového prostě, no. A další nějaká vlastně slova, která můžeme, jako, nebo třeba slova, která vlastně se úplně příčí té židovské té zvyklosti, to je jako kritérium diskontinuity, tak to třeba je, jako určitě Ježíš prostě stoloval třeba s hříšníky a řekl, nechte hříšníky přicházet ke mně, protože to by žádný rabín neřekl prostě, jo. Takže vlastně z takových jakoby střípků my můžeme jakoby skonstruovat, pokud jsme poctiví, jako co ještě můžeme jakoby s určitou mírou jistoty o historickém Ježíši říct a co už ale říct nemůžeme. A tak u nás je taková hrozně dobrá kniha na to, která se jmenuje, napsal to Raymond Brown, americký katolický biblista, vyšlo to ve Vyšehradu v 90. letech a ta kniha se jmenuje Úvod do novozákonní christologie. Ještě se to jmenuje nějak jinak, ale jeden to je, myslím, podtitulek. Tak třeba tady ten Brown, ten to ukazuje, jak vlastně se v biblistice tady v tom argumentu postupuje, že on vlastně jako sleduje, co můžeme říct s jistotou a co už nemůžeme říct s jistotou. Jo? Tak vlastně to je vlastně jako, to je možné, jako jo. No a potom, jako k čemu to je, k čemu nám to je? Samozřejmě, že si můžeme říct, že vlastně, že to k něčemu není. No ale jako to k čemu to je, že nám to vlastně jako podle mě pomáhá pro pochopení, pomáhá nám to pochopit tu, vlastně tu Ježíšovu, tu, jako to jeho poselství. Jako třeba příklad, jak tady pán říkal vlastně,
že jsem teďka něco, já jsem psal do katolického týdeníku na téma těch evangelií, na toho evangelia o rozvodu, tak vlastně jsem do toho psal jsem do toho týdeníku, nevím, třeba jste to někdo četli, ale já to trochu zopakuju, že vlastně, když podle mě my víme, jako co asi řekl skutečně ten historický Ježíš, a když pak máme jako to, co z toho, co Ježíš historicky řekl, udělali ti apoštolové, nebo ti evangelisté, pardon, tak nás to vlastně jakoby podle mě osvobozuje od takového jakoby fundamentalistického lpění na to, co přesně Ježíš řekl. Jo? Protože vlastně nám to vlastně nakonec to poselství evangelia zatemňuje. Jo? Já teď nevím, jestli mi rozumíte, já to teďka ilustruju. Tak, že v té diskuzi o rozvodu, teďka jsme četli evangelium podle Marka, kde Ježíš říká, že prostě když muž propustí ženu, dopouští se vůči ní cizoložství, a když žena může, dopustí se cizoložství, to už jsem vám řekl, že to je vlastně jako adaptované na římské právo, protože Ježíš určitě nemohl říct prostě to o té ženě. Jako no. A když se podíváme do evangelia podle Matouše na paralelní text, tam je to v 19. kapitole, tak tam je to tak, že Ježíš říká, pokud, já to radši přečtu, nečetli jste, je dovoleno propustit manželku z jakékoliv příčiny, odpověděl jim, nečetli jste, že Stvořitel od počátku muže a ženu učinil je a řekl, proto opustí muž otce i matku, připojí se ke své manželce, budou ti dva jedno tělo. Takže již nejsou dva, ale jeden, a proto, co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Tak to je, podobně mluvil ten Marek, že jo? Teďka vlastně, my víme, že Matouš, když píše, tak má vlastně to Markovo evangelium před sebou. On ho prostě opisuje a upravuje, jo? Podle toho, jak on potřebuje. Takže, proč tedy Mojžíš ustanovil, že muž smí propustit svou manželku tím, že jí dal rozlukový lístek? Odpovím, pro tvrdost vašeho srdce vám Mojžíš dovolil propustit manželku. Od počátku to však nebylo. Pravím vám, kdo propustí svou manželku z jiného důvodu než pro smilstvo a vezme si jinou cizoloží. Tak a teďka otázka zní. Vlastně ten Markův Ježíš mluví bez výjimky, absolutně, když to Matoušův Ježíš mluví, že vlastně připouští jednu výjimku. Tak jak je to teda správně? Co teda Ježíš přesně si myslel? No a teďka jako, když my biblisté vlastně zkoumáme vlastně ty texty, tak my vidíme, že když se podíváte do knihy Deuteronomium 24, verš 1, kde se tady tento případ řeší, kde ten Mojžíš se vlastně to řeší, že jo? Tak tady se říká, že to bude. Tak tady se říká, že když si muž vezme ženu a ožení se s ní, ona však u něho nenalezne přízeň, neboť na ní zhledal něco odporného, napíše jí rozlukový list. To něco odporného se hebrejsky to řekne ervat dabar. Dabar je věc, to je to něco, ale teďka nevíme, co znamená to ervat. To je vlastně něco, co se musí interpretovat. A teďka to znamená, jako, to je vlastně to něco, musíme stanovit jako důvody, za kterých je mužovi dovoleno propustit tu ženu. A teď jsou vlastně jako tři školy. Jedna škola je Rabbi Hillel, to je taková ta, řekněme, nejpřísnější, která vlastně ale tu ženu nejvíce chrání, protože Hillel řekne, jedině, když ta žena cizoloží. Pak je Rabbi Shammai, který řekne, no, stačí, když připálí polívku. Jo. A pak je Rabbi Akiba, který řekne, no, když už se mu třeba nelíbí. Jo. Takže vlastně jako u toho Shammaje a u toho Akiby je ta žena vlastně tím víc vydaná vlastně jako na pospas tomu muži. Jako, jo. Že vlastně, no a Ježíš, ten Matoušův, tak se přikloní jako k
tomu výkladu, který nejvíce chrání tu ženu. No a teďka my vlastně ale nevíme, jako co, tak máme vlastně jako, Ježíš určitě byl proti rozvodu, protože na počátku to tak nebylo a pro tvrdost vašeho srdce vlastně jako to tak jako je. Takže jako ten ideál, vlastně jako Ježíš jako říká, jaký je ideál. A teďka vlastně ten Marek ten text vlastně nějak upraví podle svého a ten Matouš ten text nějak upraví zase on podle svého. Co my z toho můžeme vyvodit? My jako díky tomu, že se zajímáme, co opravdu historicky Ježíš řekl, tak my vlastně, protože vlastně ten, určitě neřekl Ježíš tu výjimku, protože vlastně ten evangelista to opisoval od Marka, jo? Tož by musela být ta výjimka v tom Markovi prostě, no. Takže my víme, že historicky Ježíš určitě vlastně byl proti rozvodu, ale vidíme, že vlastně ta raná církev Ježíše chápe tak, že vlastně to jeho učení, jako někdo by řekl, rozmělňuje. Že vlastně vidí Ježíše jako toho, který se chová vlastně jakoby milosrdně. No ale to vlastně ta raná církev asi nedělala svévolně úplně. Ta raná církev bere v potaz celý ten Ježíšův příběh. Ježíš třeba jinde říká, třeba buďte milosrdní. Takže vlastně Ježíš je proti rozvodu, protože je potřeba držet nějaký ideál, ale zároveň je milosrdný k těm, kterým se ten rozvod stal. Protože hold prostě jako život je takový těžký, jo? Ale tady tuto úvahu bychom vlastně jako nemohli udělat bez toho, když bychom si řekli, co Ježíš historicky asi řekl. Tak jako proto je to důležité, jako no. Ale samozřejmě pro toho, pro někoho, pro nějakého pak, jakoby křesťana, který žije v nějaké tradici, se to tam tak dělá, no tak to tak dělám a hotovo. Ale vlastně pro nějakého toho teologa, který do toho rype a který pak jako chápe Amoris Laetitia 8. kapitolu, že jo, tak to Amoris Laetitia 8. kapitola by nebyla bez tady těchto typů úvah prostě, jako no. Děkuji, Láďo, za dnešní večer, za otázky, které možná kládete nám, než my jsme kladli tobě, ale tak je to dobře, když můžeme přemýšlet o takových věcech a ty nás k tomu vedeš a učíš. Takže, přátelé, večer končí, není to poslední večer, Láďa zase přijde. Takže vám děkuji za to, že jste tady byli s námi, Láďovi, za to, že nám ukázal zase další vhled do Bible a do života a toho, jak můžeme žít a vidět to, co tady Láďa, o čem Láďa hovořil. A přeji vám tady krásný večer. Těšíme se na příště. Mějte se krásně. Dobrou noc, děkuji.